Kovy, výhra 4-2 nad Malmé. Pokud pomeneme Davida Lafatu, který v Lize mistrů dává hodně gólů celkem pravidelně, tak to byl tvůj zápas. Jak, vememe to po pořádku, jak příjemný ti to je, když se dozvíš, že nastoupíš, když vlastně do poslední chvíle čekáš, že budeš jenom na lavičce? Tak samozřejmě byl jsem rád, že nastoupím. Hrozně se na to těšil, samozřejmě se dozvěděl hodinu před zápasem. Samozřejmě Ondrovi nic špatného nepřeju, samozřejmě kdyby byl zdravý, asi bych nehrál, ale samozřejmě na tu šanci jsem byl rád a hrozně jsem rád, že jsme zvládli hrát ten druhý poločas, že jsme ukázali charakter a že ten tým je zdravý a že to bylo hrozně důležité. No. Naruší to třeba nějak tvoji přípravu na zápas, ty tvoje rituály, že vlastně den před zápasem nevíš, že nastoupíš, připravuješ se nějak jinak? Tak já jsem se připravoval úplně stejně, ale samozřejmě vždycky je lepší, když to člověk ví a může se na to líp nachystat, já jsem se chystal úplně stejně, byl jsem na hotelu, jedl jsem všechno, co jsem měl, takže z toho pohledu jakoby možná je to lepší, že jsem se to rozvěděl hodinu před, že jsem do toho vletěl rovnýma nohama. No. V prvním poločase jsme se trošičku trápili. Čím to bylo? Bylo to třeba nervozita, dopadla na vás tíha a důležitost toho zápasu, nebo čím to bylo? Tak myslím si, že taky trošku, ale hlavně jsme si něco řekli v kabině a to jsme vlastně absolutně neplnili. Říkali jsme, že budeme hrát prostě zajištěné obrany a že budeme hrát jakoby trpělivě, což jsme prostě nedělali a vlastně takový tým nás hnedka potrestal. Předpokládám, že u toho prvního inkasovaného gólu, který se ti otřel o nohu, tam ti nikdo nic vyčítat nemůže. Jo, tak samozřejmě je to škoda, jako možná jsem mohl dřív vystoupit, ale já jsem se prostě snažil tu ránu zblokovat, to se prostě stává ve fotbale. No. Samozřejmě nebylo to pro mě příjemný, ale jsem jakoby dost zkušený na to, abych se oklepal, ale samozřejmě ta herní vytíženost teďka moje není taková, jaká by měla asi být, ale v těch mojich letech, ale říkám, svědomí, že jsem se na to připravoval, tak ten gól aspoň se mi tak vrátilo trošku. No. Herní projev do druhé půlky se naprosto obrátil, byl to úplně jiný tým. Co se dělo v kabině? Ty jsi, jak jsme řekli, jeden z těch zkušenějších hráčů, tak předpokládám, že jsi tam měl taky slovo. Co v té kabině zaznělo? To musel být pořádný masakr. Tak hlavně jsme si řekli, že prostě už nesmíme inkasovat gól a že prostě musíme hrát jakoby furt zabezpečeně a prostě do toho šlapat a hrát ten nátlakový fotbal a myslím, že za druhý poločas to bylo velmi dobrý, že jsme ten vlastně vyhráli jsme o 3-0, takže jsme říkali, že prostě do toho musíme vletět úplně jinak, že už teď už není na co čekat prostě a máte jenom dva zápasy, takže tenhle zápas musíme otočit a vyhrát a nakonec se to povedlo. No. Tvůj střelený gól, to myslím, musela být poměrně solidní náplast na tu ránu z toho prvního poločasu. Tak určitě, byl jsem za to rád, že se to nějaké mě odrazilo, no, tak ta štěstina nakonec, jako já jsem celou dobu myslím na pozitivně, prostě snažím se pracovat, pomáhat klukům, i když nehraju a trošku se mi to jakoby vrátilo, si myslím. No a konečně do Švédska si vezeme výhru 4-2, takže jak hodnotíš naše šance na postup? Jak náročný to v Malmö vlastně bude? Tak náročný to bude určitě, ale jako myslím si, že když budeme hrát tak druhý poločas prostě, jak už jsem řekl, prostě dobře kompaktně a rychle nahoru, tak si myslím, že máme velký šance.